Tak dobré ráno, bratři a sestry. Uteklo to. Náš pobyt je u konce a teď máme před sebou a poslední slovo. A to slovo je z knihy Efeským z 5. kapitoly. A tak jestli máte Bible, tak si otevřete do Efeským 5. kapitoly. Ten náš hlavní text je ve verších 15 až 17. Ale pro kontext já budu číst od první kapitoly, od prvního verše. Napodobujte tedy Boha jako milované děti a žijte v lásce, jako i Kristus miloval nás a vydal sám sebe za nás jako dar a oběť Bohu v příjemnou vůni. Smilstvo, ani žádná nečistota nebo chamtivost, ať nejsou mezi vámi ani zmiňovány, jak se sluší na svaté, ani hanebnost, hloupé řeči nebo laškování, což se nesluší. Nýbrž raději vzdávejte díky. Neboť toto vězte a znejte, že žádný smilník, ani nečistý, ani lakomec, to jest modloslužebník, nemá dědictví v království Kristově a Božím. Ať vás nikdo nesvádí prázdnými slovy, neboť pro tyto věci přichází Boží hněv na syny neposlušnosti. Nemějte s nimi tedy nic společného. Kdysi jste byli tmou, ale nyní jste světlem v Pánu. Žijte jako děti světla. A ovoce světla je ve veškeré dobrotě, spravedlnosti a pravdě. Zkoumejte, co se líbí Pánu a nemějte žádnou účast na neplodných skutcích tmy, spíše je usvědčujte. Neboť o tom, co se u nich v skrytu děje, je hanba i mluvit. Ale všechno, co je světlem usvědčováno, je zjevováno. Neboť všechno, co je zjevováno, je světlo. Proto praví, probuď se ty, kdo spíš a vstaň z mrtvých a zazáří ti Kristus. A teď se dostáváme do té hlavní pasáže toho, co dnes budeme studovat. Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Tak tím dnešním tématem je téma času. A dnes se budeme věnovat správcovství času. A když jsme procházeli celý tento týden, tak jsme celý tento týden věnovali správcovství. Věnovali jsme to správcovství rodiny, správcovství manželky, správcovství darů. A možná, že někdo z nás si mohl říct, no, to není pro mě, já žádný dary nemám, nebo to není pro mě, já žádnou manželku nemám, to není pro mě, já žádný děti nemám. Já nejsem věřící, takže správcovství evangelia taky vlastně není pro mě. No, dneska je to skutečně pro všechny. Čas je totiž jedna věc, kterou tady máme každý. A víte, čas je taková strašně zvláštní věc. Je to veličina, kterou se věci snaží pochopit a vlastně ji nedokážou úplně dobře zadefinovat. A přesto je to věc, který rozumíme úplně všichni. Můžeme říct, že celý náš život je vlastně takový omezený časový úsek. Celý náš život můžeme rozdělit do menších časových úseků, které nějakým způsobem trávíme. To, že jste se teďka rozhodli být tady na kázání, tak jste se vlastně rozhodli dát mně dát tomuhle shromáždění část vašeho života. Nejenom, že to je část našeho života, ale
Čas má tu vlastnost, že v jeden časový okamžik nemůžeš dělat víc věcí. Nemůžeš být na bohoslužbě a zároveň být na procházce na Sněžku. Nemůžeš trávit čas s přáteli a zároveň navštívit svoje rodiče nebo prarodiče. Musíš si vybrat, jak ten čas trávíš. Teď se dostávám k třetí věci, která je zvláštní na tom čase, a to je to, že ten čas nemůžu zopakovat. To, jak jsem žil včera, už nemůžu zopakovat. Už to nemůžu vrátit. Nemůžu to smazat a říct klapka, jedeme znova. Už je to prostě pryč. Čas nemůžu zpomalit, ani ho nemůžu zastavit. Dokonce ani ho nemůžu přeskočit. Možná byste si přáli teďka, aby jsme to trošku zrychlili. Ale ono to nejde. A poslední, ta strašná věc o tom čase je, že nevíme, kolik toho času máme. Já nevím, jestli mám 30 minut nebo 30 let. Ale písmo nám říká, kolik času máme. V Jakubově epištole nám Jakub říká, co je váš život. Vždyť jste pára. Pára. Jak dlouho vydrží pára? Když jsi dneska bral ty párečky a vyšla pára, jak dlouho tam byla? Předtím, než jsem zavřel ten poklop, tak už byla pryč. A Jakub říká, že náš život je jako ta pára. V 39. žalmu žalmista říká, že jsi mi odměřil dnů jako na dlaň. Že mých dnů je, jako se vejde do hrsti. A kousek dál říká, že stejně tak člověk pomíjí jako přelud, nebo v jiných překladech, jako stín. Co je stín? Jsi venku na sluníčku, vidíš svůj stín a najednou projde mráček a je pryč. Apoštol Petr v 1. Petrově epištole říká, že každé tělo je jako tráva. A všecka jeho sláva jako květ trávy. Uschne tráva, květ opadne, ale Pánovo slovo zůstává na věčnost. Tráva. Květ trávy. Než jsme odjížděli na pobyt, tak jsem sekal trávu. A než jsme stihli zabalit to auto, tak se dívám na tu trávu a ona už je suchá. Ona už umřela. Ona už hyne. A písmo nám říká, že přesně takový je náš život. Nevím, jak je to možný, ale náš pobyt je u konce. Ani nevím, jak uplynul. A stejně tak je to s naším životem. Víte, čas je náš nejvzácnější zdroj. A ve skutečnosti máme méně času, než si myslíme. A proto nás tady Pavel přirozeně vybízí, abychom nepromarnili svůj život. Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Říká nám, vykupujte čas. Říká nám, nepromarni svůj život. Právě proto, že ten náš čas je krátký a právě proto, že ho nemůžu prožít znova, tak říká, musíš být strašně moudrej ohledně toho, jak ten čas trávíš. A ten text nás tady učí, že jsou dva způsoby, jak můžeme ten čas trávit. Že je způsob rozumný a že je způsob nerozumný. Pojďme se podívat na ten nerozumný způsob. Ten náš text obsahuje dva výrazy. V 15. verši čteme, dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. A v 17. verši nám o to opakuje a říká, proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Víte, když nám písmo něco říká,
tak je to důležitý. Ale když nám písmo říká něco dvakrát, tak jako kdyby pán říkal, poslouchej, to je důležitý. A zatímco ten první výraz v řečtině je asofos, nemoudří, tak ten druhý výraz není stejný. Říká afronos. A ten se dá přeložit jako úplně bez rozumu, úplně bláznivý, nebo stupidní, nebo úplně blbý. Jak vypadá blbej způsob života? Víte, ten 15. verš říká dbejte tedy. A to slovíčko tedy se dá přeložit jako proto. A proto dbejte na to, jak žijete. On to navazuje na ty předcházející verše. A v těch prvních 14 verších té 5. kapitoly nám apoštol Pavel dává do kontrastu moudrý a nemoudrý způsob života. A ukazuje nám tři způsoby hloupého trávení času. Tři způsoby, jak můžeme mrhat naším životem. Pojďme se na ně podívat. Ten první způsob je čas strávený bez Boha. Apoštol Pavel tady píše věřícím, lidem, kteří uvěřili v Pána Ježíše Krista, lidem, kteří už jsou spaseni. Ale v 8. verši říká, kdysi jste byli tmou, ale nyní jste světlem v Pánu. Než jsi uvěřil, tvůj život byl tma, tvůj život nebyl život. Druhý kapitole říká, že jsme byli mrtví v hříších a proviněních. A možná tady seš a říkáš si, no já ale mám smysl života, jen to není to křesťanství. Víš, já chci dosáhnout nějaký velký věci v mém životě. Chci dosáhnout velkého bohatství nebo velké slávy. Ale jakou hodnotu to bude mít v okamžiku dne tvojí smrti? Víte, většina z vás mě zná a ví, že minulý rok jsem se staral o maminku, když umírala na rakovinu. Víte, moje maminka nebyla ani slavná, nebyla ani bohatá. Celý život pracovala ve fabrice a měla málo peněz. A šetřila si na penzijní pojištění a když zjistila, že má rakovinu, tak se rozhodla ty peníze vybrat. A když ležela na smrtelný posteli, tak mi říká, podej mi počítač. A říkám, mamko, co chceš s počítačem? A ona říká, dej mi počítač a přijelaš mě do internetového bankovnictví. A ona těch pár tisíc, na který škudila celý život, začala posílat pryč. Tak, jak se blíží den tvý smrti, tak se zmenšuje to bohatství, který jsi smyslel, že máš. Protože v den tvý smrti si sebou nevezmeš vůbec nic. Ať už je to bohatství nebo sláva, nic z toho si nevezmeš na věčnost. A Pavel říká, že je strašně blbej způsob trávit čas bez Boha. Pojďme se podívat na druhý strašně blbý způsob, jak trávit čas. A to nám říká ve verši 3. a 5. Čas strávený hříchem. Jak vůbec můžeme používat tak vzácný zdroj na to, abychom řešili? A všimněte si na ty hříchy, který Pavel zmiňuje. Smilstvo, nečistota nebo chamtivost. Víte, to není hřích, který je nějaký jednorázový. To je vzorec. Smilstvo. To nevznikne tak, že si stoupnu do výtahu a tam potkám ženu a než vědu do 3. patra, už jsem s ní se smilnil. Ne. Ten hřích začíná v srdci. A v tom srdci já o tom přemýšlím a toužím a pracuji nad tím a pak přijde pokušení a já mu podlehnu, protože chci.
Jak vypadá chamtivý člověk? To není člověk, který jednou zatoužil po něčem a přestal. Ne, chamtivý člověk je, protože touží po věcech, chce je a všichni lidi vidí jeho život a říkají, jo, tamhle ten člověk, to je chamtivec. Jak můžeme používat tak vzácný zdroj k tomu, abychom řešili? Pojďme se podívat na třetí blbý způsob, jak marnit svůj život. A to čteme ve verších 6 až 11. Trávit čas ve špatné společnosti. V 6. verši říká, ať vás nikdo nesvádí prázdnými řečmi. V 7. verši říká, nemějte s nimi nic společného. V 11. verši říká, nemějte účast na neplodných skutcích tmy. S kým trávím čas? Jak vypadá jeho život? Přiblíží mě ten čas k Bohu nebo od něj? Když jsem připravoval tohle kázání, jsem říkal, hele, tak zdá se mi, že v tomhle tom jsem na tom docela dobře. Myslím, že netrávím příliš mnoho času bezbožní společnosti. Dokud jsem ve svém telefonu neobjevil aplikaci, která se jmenuje Čas strávený u obrazovky. To mě vyrazilo dech. Podíval jsem se na to a říkám, tenhle týden je to celkem dobrý. No ale počkej, my jsme na pobytu, my tady moc nemáme čas být na telefonu, tak jsem se podíval na týden předtím. To bylo strašný. Minulý týden jsem strávil v průměru 5 hodin a 19 minut denně na telefonu. 37 hodin a 18 minut minulý týden na telefonu. Jsem si říkal, no tak třeba jsem pracoval. A tak jsem zaskroval dolů. A to mě ještě vyrazilo dech, protože tam máte to seřazený podle aplikací, jaký používáte. 13 hodin prohlížeč Chrome, 4,5 hodiny e-mail, 4,5 hodiny WhatsApp. Necelý 2 hodiny aplikace Bible. Pár minut strávených modlitbě. Víte, to mi úplně vyrazilo dech. A myslím, že včera nebo předvčírem jsem to říkal Loganovi. Říkám, hele, to je úplně strašný. A Logan říká, hele, víš co? Víš, co to znamená? Když to zaokrouhlíme a řekneme, že 6 hodin tvýho času si strávil na telefonu, tak jestli se dožiješ průměrně 80 let, tak to znamená, že 20 let svýho života si strávil na telefonu. Ironicky věci, které měly zvednout naši produktivitu, se stávají zdrojem největšího mrhání našeho času. 37 hodin a 18 minut minulý týden. My máme 40-hodinový pracovní týden a já mám druhou práci, ani o tom nevím. Víte, co je nejproduktivnější aplikací na vašem telefonu? Letecký režim. Představte si maratonského závodníka, který po výstřelu vyběhne s davem dalších závodníků na trať a běží ten závod. A běží a vede si celkem dobře. A uběhne 5 kilometrů a u prvního občerstvení se napije. A říká si, jo, to jsem rád, že jsem doběhl sem. A říká si, tak si dám ještě jeden drink. A tak tam stojí a zapovídá se s těma lidma, co obsluhujou. A dá si ještě jedno kafe. A říká, hele, to je docela dobrý čas, tak půjdeme do cukrárny a tam si dáme nějaký dortík. Zjistí, že má hlad, tak si dá svíčkovou. Zákusek. A přemýšlí, jak by si zpříjemnil ten čas. Jak by se nazvali takovýho závodníka? Pošetilec? Hlupák? Blbec? Afrone. Nerozumný způsob života. Bez perspektivy toho, že mě čeká věčnost. Pojďme se tedy podívat na způsob, jak vypadá ten rozumný způsob,
Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Vykupujte čas. V anglickém překladu jsem to četl a tam se píše making the most of time. To znamená využít ten čas na maximum. Jak můžu využít ten čas na maximum? Víte, náš život je maraton. Není to sprint. Čelíme realitě toho, že čas je velmi vzácný na jednu stranu, ale na druhou stranu máme každodenní povinnosti. Musíme spát. Musíme chodit do školy, musíme chodit do práce. Máme povinnosti. Jak můžu využít na maximum ten čas? A tu odpověď čteme v 17. verši. Říká, proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je Pánova vůle. Neříká makej, ale celkem překvapivě. Rozuměj, co je Pánova vůle. Rozuměj tomu, co je Boží vůle. Rozuměj tomu, co je Boží plán. Není to ta energie, kterou máš, je to směr, kam jdeš. Není to ta intenzita, je to ta vytrvalost. Jak poznat, co je Pánova vůle pro můj život? Jaký plán se mnou má? A jak ho naplnit? Jakou školu si mám vybrat? Jaký zaměstnání si mám vybrat? Jakou manželku si mám vybrat? Jaký smysl mám naplnit? To tam nikde v té Bibli nepřečtu. Ale přesto Bible nám říká, že máme rozumět, co je Boží vůle. A tak jsem začal hledat. A začal jsem v Bibli hledat verše, který mluví o tom, co je Boží vůle. A našel jsem 4 věci v písmu, co Bible říká o Boží vůli. A překvapivě všechny 4 věci najdeme v té naší pasáži. Pojďme se na ně podívat. První věc, jaká je Boží vůle, co Bůh chce. 1. Timoteje 2.3. To je dobré a milé před Bohem naším zachráncem, který chce, aby všichni lidé byli zachráněni a přišli k poznání pravdy. Bůh chce, aby všichni lidi byli spasení. A možná si říkáš, jak mám naplnit Boží plán? Jak mám naplnit ten smysl svého života? Jestli jsi ještě nepřijal Krista, jestli jsi mu ještě neodezdal svůj život, tak nemůžeš naplnit jeho plán. Nemůžeš naplnit jeho vůli. V 2. kapitole Pavel píše o tom, že jsme byli mrtví v hříších a proviních. A tady v té 5. kapitole říká v 10. verši, byli jste tmou, ale teď jste světlem. A ve 14. verši říká, probuď se ty, kdo spíš a zazáří tobě Kristus. Druhá věc, co je Boží vůle. 1. Tesalonickým 4.3. Neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení. Vyvarovat se hříchu. A to nám tady píše Pavel ve 3. a 4. verši. Varujte se hříchu. Smilstvo ani žádná nečistota, nebo chamtivost, ať nejsou ani zmiňovány, ani hanebnost. V 10. verši říká, zkoumejte, co se líbí Pánu. Hledejte skrz Boží slovo. A kousek dál v 18. verši říká, naplňujte se duchem. Naplňujte se duchem. Přemýšlej o Bohu, chval Pána, srdci, ústy, písněmi. A dává nám to do kontrastu s vínem.
Já ten verš přečtu. Hned po tom, co jsme četli, v 18. verši čteme a neopijte se vínem, němž je prostopášnost, ale naplníte se duchem. Mluvíte k sobě ve chvalospěvech, oslavných zpěvech a v duchovních písních svým srdcem zpívajíce Pánu a velebíce ho. Dává naplnění duchem do kontrastu s naplněním se alkoholem, naplněním se vínem. Říká, nenaplňujte se vínem, ale naplňujte se duchem. Všichni poznáme člověka, který je opilej. Řekneme, hele, tamhle je opilec. Poznáme to. Ten má jak z praku. Jak to poznáš? Protože nemůže rovně chodit. Protože se motá. A podobně můžeme poznat člověka, který je naplněn duchem svatým. A co je zvláštní je, že neříká, buďte naplněni duchem svatým, ale naplňujte se. To je věc, kterou mám udělat já, kterou za mě nikdo neudělá. A podobně, jako konzumuju ty odpadky, to, že se dívám na internet, na televizi, tak se můžu naplňovat duchem tím, že budu zkoumat, co je Boží slovo, co se líbí Pánu, co poslouchám za hudbu, co čtu, s kým trávím čas. To je na mě. Tady Boží vůle je spasení, Boží vůle je posvěcení. Pojďme se podívat na třetí věc. 1. Petrova 2.15 říká, taková je vůle Boží, abyste dobrým jednáním umlčovali neznalost nerozumných lidí. Tedy aby jsme sloužili, aby jsme pracovali. Mirek nám o tom mluvil v pondělí, aby jsme vřeli, aby jsme makali. V prvním verši téhle kapitoly nám Pavel říká, napodobujte tedy Boha jako milované děti a žijte v lásce, jako i Kristus miloval nás a vydal sám sebe za nás jako dar a oběť Bohu v příjemnou vůni. Máme pracovat, máme sloužit. Řeknete, no ale počkej, to přeci není o dobrých skutcích. Vždyť Efeským říká, jste spaseni milostí skrze víru. Ne na základě skutků, aby se nikdo nechlubil. Dar je to Boží. A to je pravda. Ale co říká hned další verš? Jste tedy jeho dílo stvoření k dobrým skutkům, abyste v nich chodili. Pojďme se podívat na poslední. Čtvrtou věc, to je Boží vůle. 1. Tesalonickým 5.18. Za všech okolností buďte vděční, neboť toto je vůle Boží v Kristu Ježíši pro vás. A to teď čteme ve 20. verši našeho textu. A vždycky za všechno děkujíce ve jménu našeho Pána Ježíše Krista Bohu a Otci. Vděčnost? Boží vůle? To je nějaký divný, ne? Zdá se, že to sem vůbec nepatří. Všimněte si, kdy máme děkovat. No, když něco dostanu. Ne, vždycky. Za co mám děkovat? No, když dostanu nějaký dar, tak za ten dar. Za všechno. Za všechno? Ne za to, co jsem dostal, ale i za to, co jsem nedostal. Za to, o co jsem přišel? Mám mu děkovat za tu zkoušku? Za to, co jsem ztratil? Mám vděčný za to, že jsem přišel o práci? Mám vděčný za to, že jsem přišel o mámu? Mám vděčný za to, že jsem přišel o zdraví? To je nějaký bláznoství, ne? Ne, ale správná Boží perspektiva. Víte, tohle nás totiž vrací k samotné podstatě toho, co jsme tady celý týden studovali. Ty věci nikdy nebyly naše. My jsme jenom měli ve správě. Měli jsme je půjčený.
A Job dobře chápal tu perspektivu. Když přišel úplně o všechno, Job poklekl a řekl, Hospodin dal, Hospodin vzal. Budiš požehnáno jméno Hospodinovo. Já vím, že jsou tady mezi námi lidi, kteří právě prochází ztrátou. Ale Bůh je v tom svrchovaný. V tom je ten plán. Ta ztráta je součástí toho plánu. V Kazateli 7. kapitole, 3. verši, mluví, že smutná tvář polepšuje srdce. Tím, že mi něco bere, dělá v mém srdci něco mnohem úžasnějšího. Je to, jako kdyby vzal moje srdce a brousí ho jako diamant. Dovol mu toho dokončit. Boží vůle. Naše spasení. Naše posvěcení. Naše služba. Naše vděčnost. Řeknete, no to je hezký, Pavle, ale to mi neodpovídá na ty problémy, které teďka já řeším. Co mám dělat? Jakou školu si mám vybrat? Neříkáš mi, jestli si mám vybrat Marušku nebo Jarušku. Neodpovídá mi na to, jakou práci si mám vybrat. Nebo do jaký služby se pustit. Máš pravdu. Ale zdá se, že Bohu jde o úplně něco jiného. O tom, co se odehrává v tvém srdci. A to, jak to dopadne, není to nejdůležitější. Není to hlavní. Není to prvořadý. Neříkám, že to není nejdůležitější, ale je to druhořadý. To prvořadý je, co se děje v mém srdci. A pokud tyhle věci budu dělat, tak budu mít srdce připraven na to, abych ve správný okamžik udělal to správné rozhodnutí a byl přesně tam, kde mě Bůh chce mít. Přichází čas, kdy už nebude čas. Náš pobyt je u konce. Zmizel jako pára. Už ho nemůžeme vzít zpět a ani se nemůžeme rozhodnout strávit ten čas jinak. Možná si říkáš, příští rok na tu Sněžku už fakt nepůjdu. Možná si říkáš, příští rok ten maják, na ten maják rád nebudu. Možná si říkáš, příští rok si vezmu a sebou víc léků a kapesníků, nějaký antibiotika. Možná si říkáš, příští rok si sebou zabalím víc normálního jídla a nějaký čínský polívky na večer. Ale nevíš, jestli tu ještě zítra budeš. Milan tu v loni byl s námi. Boženka, vloni byli s námi. Víte, a já věřím, že oni činili plány na příští rok, na příští pobyt. Ale pán měl jiný plán. Henny, sestra Džinky, má zítra pohřeb. Mladá holka. Snuli za volantem a teď jsou na věčnosti. Zítra má pohřeb. Ani jeden z těchto lidí neplánoval, že zemřou. Přichází čas, ty už nebudeme mít čas. Dovolte mi se opravit. Přichází čas, kdy náš čas tady na zemi skončí a budeme na věčnosti. Jsi připraven?
Co je to, co musíš udělat? Ta děsivá věc, že nevím, kolik mám času, ale ta dobrá věc je, že mám čas právě teď. Co je to, co teďka musím udělat? Možná nastal čas, abych dal svůj život Pánu. Teď si možná říkáš, tady ne, počkám, až přijedu domů. Ale ty nevíš, jestli se domů dostaneš. Možná potřebuješ skoncovat s tím hříchem. Možná potřebuješ dát telefon do leteckého režimu nebo odinstalovat pár aplikací. Možná se potřebuješ rozhodnout odevzdat svůj život Bohu. A nebo jenom začít být věrný. Pokud by dnešní den byl poslední den tvýho života, udělej to teď. Nepromarni svůj život.